Takže dobrý ráno. Mám takovýhle bombastický výhled. 6 ráno, já už jsem se zbudila, stihla jsem se stříhat jedno video. Ještě chvilku počiluju a vyrazím. Spalo se báječně, bylo teplo, ticho a bylo to úplně skvělý. Tak, začnu to balit. Posunu se tady opodál na lavičky udělat si snídani a je čas vyrazit kam jinam než nahoru. Jupi. No tak tohle je prostě bomba. Všechny problémy světa se tady na trailu smrsknou do toho, co jíst, co pít a kde spát. Prostě bombastický vyčištění hlavy. Tak. Je taková pěkná mapka. Jsem spala tady u toho hotelu. Teď budu tady po té zeleně značené cestě tady do toho sedla. Po hřebeni na Schwarzkogel. To bude dneska nejvyšší vrchol. A pak na druhou stranu už budu klesat. Tam už je Slovinsko. Co pak máme na rozcestníku? Jebca Sattel, 2 hodiny. Takže pro normální smrtelníka to budou tak spíš o hodinu víc. Uvidíme. Dobře. Tak, tady jsem původně chtěla nabírat vodu, ale díky tomu, že jsem šla kolem jednoho hotelu, kam jsem drze vlezla na hajzlíky a nabrala jsem si ji tam, takže mám vody dost. Tak, takovouhle cedulku to vysloveně chcete potkat. Takže pozor na brtníky. Tady další poučné povídání o medvědech. Tady asi záběr z fotopasti. No, já mám celkem smolíka, protože mé znalosti němčiny jsou více než chabé. A shrnula bych ji větou eine grosse Bier bitte. To je tak všechno. Takže voda dobraná, vypila jsem ji asi půl litr na posazení. A tady se mi šumí junťák. A budu pokračovat. Pozor, státní hranice. Tak jsem ve Slovensku. Tadyhle v tom sedle. Jebca Sattel. A pokračuju na ten Schwarzkogel. To je tamhle pěkně nahoru. Člověk trochu vystoupá, tady už to jsou zase úplně jiný hory. Ale úplně. Tím, že nahoře ještě taky koukám dost sněhu. Stejně jako v Itálii. Můžeme vidět do Rakouska a tamhle do Slovenska. Teď se jde po takovýhle pěkný hřbenovce. To se mi moc líbí. Tak, tamhle takhle vpravo je vidět křížek. Takže za chviličku jsem na Schwarzkoglu, to je dneska nejvyšší bod. Vyšlápnu to nějakých 1000 vejškových. Tady máme teda Slovinsko a tady máme výhled zpátky do Rakouska.
Tam je vidět, odkud jsem včera přišla. Tady je Fakrze, tam jsem se včera koukala a vycházela jsem někde tamhle vzadu. Tamhle je Wortersee, kterýho je městečko Velden, ze kterého jsem vycházela. Ale to teďka není moc vidět. Je to takový začouzený. Jo, tamhle to je vidět. Tadyhle. Tak. No a tamhle někde dole jsem spala. Takže dneska pěkný výšlap. Hele, helikopter. Tak nebo koho pak asi hledají. No, luxusní hájenka. Kdyby se spalo. Ale ještě je brzo. Ještě kousek. Tohle bych fakt chtěla vydat. Tak, už jsem v Kranský Goře. Tam mám postavený na louce takhle za rohem. Ale tady je takovýto luxusní posezení. Takže tady si uvařím večeři. Mám tu i pár prolejzek, kdybych se nudila. Jinak dneska 22 km, o něco méně než včera, ale dneska to byl úplně jiný trail. Bylo to 1000 metrů nahoru, přes 1000 metrů dolů. Jsem zase slezla, abych si to zase mohla zítra zopakovat. Takže zítra to bude taky paráda. We'll fade.